Dorty, které připomínaly umělecká díla, slané gastronomické výrobky nejrůznějších tvarů, při kterých se vám doslova zbíhají sliny na jazyku, nebo ovoce vyřezávané do tvaru růží. To všechno a mnohem více bylo k vidění na dalším ročníku soutěže Gastro Hradec Králové. Je to 21. ročník, je to vlastně od roku 1995, kdy to začínalo, tak to je pořád se zvyšující a zkvalitňující výstava všech možných cukrářských, kuchařských výrobků a samozřejmě ještě k tomu dalších výrobků, které teda do cukraření a do kuchaření připadají, jako je třeba řezbářství, carving, že jo, modelování a tak dále. V loňském roce se Gastra zúčastnilo 220 soutěžících. Letos jich bylo o 10 více, nejen z České republiky, ale také Slovenska, Polska či Německa. Nad gastronomickými výtvory se tajil dech i návštěvníkům. Je to umělecká práce. Nádherný na pokoukání. Ano, všechno tady je krásný. Vidět, že si s tím dali práci. Mně se tady hodně líbily ty dorty, protože je fakt vidět, že ty cukráři mají v tom velké zkušenosti. Ti nejlepší účastníci Gastra budou reprezentovat Českou republiku na kuchařské olympiádě, která se uskuteční v říjnu letošního roku v Německu.